Potvrdě. Už jsou. Tak do těch dveří střel to, ne? Píču je Beti! Au! To jsou malý věc. A to je kreten, já se to seru, vole. Není to Henky, že ne? Zdrej! Nemá cenu se s nima hrotit. OK, fajn chlapi, fajn. Beru. Fed do bordelu nepatří. Pošleme ho radši do škol. Od dva půjde to. Druhý. To druhý. Že Patriot 2 bude řídit. Ano, budeš řídit, a... ty jsi Patriot 2. Aha, už to chápu, dobře. Nešer mě! Výborně. Já jsem si jde říkal, že jsem debil, ale já tak zase takový debil nejsem. A kdy máme ty zkusky, jak to budeme čekat jako co... Napumpovat. Když ji napumpujete, tak připravíte ten první náboj do komory a zároveň ten druhý posunete dál ze zásobníku. Tak zase. Nemusím, vole, tašku. Dolu jedu na motorce, vole. Oh, ty debile. Dobrý, no. To je ten, jo. Ale minus, není moc lucky teda. To je celkem unlucky. Je? Jak se kutá, ty chudák, ty vole. To už. Unlucky. Zopovalený ztráty, stejně to jenom DJ. Ne.